Já si myslím, že sport tak sám o sobě může přijít hroznou jako radost do toho života. Já si nedokážu svůj život bez toho představit, protože když člověk nebude nic dělat, bude se cítit hůř mnohem a podle mě je to strašně, strašně důležitá součást života. Saska olympijský víceboj mi přijde velmi smysluplný, protože pro ty děti je to jenom o tom najít tu šanci a mít tu možnost si to zkusit a mnohdy je právě jenom tohle z toho a tím faktorem, které rozhodne o tom, že to dítě u toho sportu zůstane. Pro mě hlavní cíl vlastně tohle projektu Saska olympijský víceboj je vlastně nějak otevřít cestu těm dětem ke sportu, ať už profesionálnímu nebo jenom hobby, aby si našli sami od sebe vlastně cestu nějak od těch telefonů a počítačů ven někam a nevím, až si šli zahrát fotbal a hokej, já nevím, s kamarádama, cokoliv. Tak já doufám, že do budoucna projekt Saska olympijský víceboj přiláká co nejvíce dětí, které buď si třeba vyberou jako ten hlavní spon klidně moderní pětiboj, což budu moc ráda, anebo prostě začnou se víc hýbat a budou mít z pohybu radost a čím víc dětí o to bude mít zájem, tím si myslím, že to bude mnohem lepší a budu mít velkou radost, když tady v tomhle budu moc pomoct. Tak můj cíl asi v rámci tohoto projektu bude nabudit ty děti k tomu, aby začali sportovat, aby měli nějaký ten vlastně přístup ke sportu mnohem lepší než doteď.